Na konci června mě oslovila Markéta Miková z Hospodářských novin a z portálu iHned.cz s prosbou o odpovědi na otázky k jejímu připravovanému článku na téma pozemky pro rezidenční využití. A moje hlavní specializace je prodej rodinných domů a bytů, ale pozemky pro rezidenci prodávám taky. Tak jsem řekl ano. Článek vyšel na webu Hospodářských novin 22. července 2021 pod názvem Zraje lépe než víno, 7 typů, jak úspěšně investovat do půdy. Já dám ten odkaz na ten článek někam sem pod video. A Markéta v něm logicky použila jenom pár mých citací. Proto mě napadlo, že se s váma podělím o kompletní odpovědi, které jsem Markétě poslal. Kdybyste potřebovali cokoliv doplnit, tak určitě myslím si, že víte, co dělat. Jo a prosím vás, nic z toho, o čem teď budu mluvit, nebo popisu v článku, neberte jako investiční doporučení. Každý případ, každý obchod a každá nemovitost jsou individuální. Takže to, o čem mluvím, berte pouze jako informaci, ale ke koupi nebo k prodeji jednotlivých nemovitostí se musí vždycky přistoupit individuálně. První otázka zněla, jak se orientačně pohybují ceny pozemků pro rezidenční využití v Praze a ve vyhledávaných lokalitách Středočeského kraje? To je hodně různý. A záleží na spoustě okolností. Nejdůležitějším parametrem, který určuje cenu pozemku, je samozřejmě kvalita lokality v kombinaci s dostupností. Pokud budete chtít koupit typický pozemek 800 až 1000 metrů čtverečních pro výstavbu rodinného domu, tak kolem Prahy zaplatíte například v Průhonicích 12 až 15 tisíc korun za metr čtvereční. V Říčanech u Prahy se budete pohybovat od 6 tisíc korun za metr čtvereční v závislosti na lokalitě v rámci Říčan a možnosti napojit se na kanalizaci, což je mnohde v Říčanech problém. V Berouně a kolem Berouna začínají ceny na 4000 korunách a platí, že čím dál od Prahy jste, tím se ceny snižují. A je to logické, protože záleží na dostupnosti do hlavního města. Typicky vyšší ceny pozemků se pohybují v místech s dobrou vlakovou dostupností do Prahy. A například v rámci Prahy jsou ceny taky hodně různorodé. Podle aktuální nabídky zaplatíte za standardní pozemek pro výstavbu rodinného domu 800 až 1000 metrů čtverečních v Praze podle kvality lokality a vybavenosti od 10 do 20 tisíc korun za metr čtvereční. Druhá otázka. Pokud bych chtěla investovat do pozemku pro bydlení, na co si dát pozor? Co u daného pozemku sledovat a jaké typy pozemků jsou na koupi nejvhodnější? Já bych určitě sledoval územní plán nejbližšího okolí a dění v obci, ve které nebo u které pozemek kupuju. Dále bych sledoval aktuální dopravní situaci v místě v současné době a sledoval bych i potenciální výstavbu rezidenčního bydlení nebo i možná jako průmyslovou výstavbu v následujících letech, pokud je ta informace známa. Protože i rezidenční výstavba může dopravní situaci v místě velmi ovlivnit. Řešení neblahý dopravní situace přichází totiž vždycky poměrně s velkým zpožděním. Asi se nedá pohlídat úplně 100% všechno, ale pokud se připravuje nějaká zásadní dopravní nebo průmyslová stavba, měly by o tom oficiální autority obce vědět a informovat o tom na veřejně dostupných místech. Pokud bych já zvažoval koupy konkrétního pozemku, došel bych se zeptat na příslušný obecní nebo stavební úřad. Ale jak jsem říkal, nic není 100%. Potom není od věci určitě obejít sousedy v okolí a zeptat se, jak se jim tam žije, co na tom místě milujou a co jim naopak vadí, je-li tam něco takového. Podle mě je důležitý vědět, kdo bude váš bezprostřední soused, kdo bude potenciálně bydlet vedle vás, i přestože se to může kdykoliv změnit. Jo? To není něco, co tam je trvalé. Navíc bych se na konkrétní místo podíval několikrát, po každý v jinou dobu, v jinou denní dobu, v jiný den, abych věděl, jak se to místo chová v týdnu, jak se například chová o víkendu, nebo ráno, a jak se chová třeba večer. Protože po každý se to místo může chovat jinak.
Další otázka. Jak jejich cena může růst v čase a co růst ceny zásadně ovlivňuje? Můžu tomu nějak pomoct? Louis Glickman, americký investor do nemovitostí, říkal s oblibou "The best investment on the earth is earth." Američani obecně říkají, že investice do pozemku je nejvýhodnější, protože pozemku je omezený množství. Pozemky už se v uvozovkách nevyrábějí. A proto jejich cena dlouhodobě roste. U nás v České republice to bylo vidět například i v rámci ekonomické krize v roce 2008. Ceny nemovitostí obecně mírně klesly, ale cena většiny pozemků v dobrých lokalitách se minimálně udržela svoji hodnotu. Pokud se bavíme o pozemku pro výstavbu rodinného domu, můžete i samozřejmě zhodnotit třeba tak, že na něm ten dům postavíte. Ale zase záleží na spoustě okolností. V rámci Prahy a Středočeského kraje možná budete velmi spokojeni i s tím, i s investiční návratností ve chvíli, kdy pozemek budete jen udržovat v co nejlepším stavu a stavbu realizovat nebudete. Ale v případě, že koupíte pozemek třeba bez inženýrských sítí, bez plotu, například i s nějakou právní vadou, a následně tu právní vadu vyřešíte nebo pozemek té právní vady zbavíte, vybudujete inženýrské sítě, postavíte plot, postavíte cokoliv, co tomu pozemku pomůže, tak to váš pozemek určitě zhodnotí víc než přirozený tržní zhodnocení. Jinak platí, že růst cen ovlivňuje vždy zásadně poptávka. Pokud je pozemku pro bydlení málo, jako v současnosti, tak jejich cena logicky stoupá právě v závislosti na silnější poptávce. No a ta v posledních letech stoupá a navíc covid situace cenový růst ještě urychlil. Právě protože kvalitních pozemků je málo a změny územního plánu trvají dlouho a navíc na ně není právní nárok, to znamená, že se nemusí stát, pokud o nic zažádáte. Jaký je další otázka? Jaký je obvyklý meziroční zhodnocení pozemků pro rezidenční využití v posledních letech? Předpokládám, že ceny rostly. Vysvětlíte prosím, proč? Podle Českého statistického úřadu rostou ceny stavebních pozemků konstantně a relativně rychle. S drobnými výchylkami od začátku roku 2014, kdy v roce 2019 došlo v některých lokalitách k nepatrným korekcím, protože už to bylo hodně přepálený, ale v roce 2020 přišel další impuls pro zvýšení cen. A právě vysoká poptávka od té doby tlačí ceny pozemků zase nahoru. Podle cenových indexů Českého statistického úřadu se ceny stavebních pozemků zvýšily od roku 2014 do roku 2019 o 50% v České republice v průměru. Pro rok 2020 jsem relevantní data zatím nenašel, ale myslím si, že růst cen stavebních pozemků pokračuje dál a za poslední rok mohly ceny vyrůst o dalších víc než 15, možná 20%. A v některých lokalitách s vysokou poptávkou i dobrou dostupností i víc. Co to způsobuje? Způsobuje to silná poptávka, způsobují to vysoké ceny rezidenčních nemovitostí ve velkých městech, způsobuje to následné řetězení poptávky do levnějších lokalit právě z těch dražších oblastí. Můžou za to dlouhý schvalovací lhůty pro výstavbu nových rezidenčních projektů, může za to i to, že se máme dobře nebo měli jsme se dobře, že ekonomická situace prostě zatím byla dobrá. V životní úroveň se podle všeho prostě zlepšovala. Navíc peníze ztrácejí svoji hodnotu a ve společnosti prostě díky tomu převládá chuť kupovat vlastní bydlení a investovat do nemovitostí. Protože se obecně ví, že investice do nemovitostí se obecně řadí mezi ty konzervativnější a velmi bezpečné. On ten trend asi nemusí pokračovat na pořád, nic neroste většině a nikdo z nás nezná budoucí data. Jo. Já vycházím jen z dat z minulosti a budoucnost může být klidně úplně jiná. Nicméně si myslím, že investice do pozemků v dlouhodobém investičním horizontu patří mezi ty bezpečnější a konzervativnější. Další otázka, jaký je vhodný investiční horizont pro
investice do pozemku na rezidenční využití. A jak mohu takovou investici ještě sama zhodnotit? Pokud se bavíme o investici, tak pro mě znamená význam slova investice vždycky delší časový horizont, minimálně třeba 10 až 15 let. Pokud se bavíme o kratším investičním horizontu, například 5 let, je to pro mě spíš spekulace v tom dobrém slova smyslu. Ale v tom dobrém slova smyslu. U spekulace vás může zastihnout totiž vnější riziko horší aktuální situace na trhu, kdy ve chvíli, kdy se rozhodnu pozemek prodat, tak narazím na nižší poptávku. Jo? V poslední době se to v České republice neděje, takže poptávka po pozemcích pro bydlení je vysoká a ceny těch pozemků pro bydlení od roku 2014 konstantně stoupají. No a na druhou část té otázky investici zhodnotíte úplně nejlíp tím, že koupíte pozemek ve skvělé lokalitě. Cenu určuje nejvíc právě lokalita, ve které se pozemek nachází. Neexistuje vlastně podle mě žádný důležitější parametr, než je lokalita, kvalita lokality. Další otázka. Jaká jsou rizika schopná spojená s investicemi do pozemků na rezidenční využití? Těch rizik je prakticky i teoreticky, dá se říct, relativně velmi málo. Bydlení je základní lidská potřeba, pozemků vhodných pro výstavbu rodinných domů je prostě málo a to tlačí poptávku nahoru. Obecně koncentrace lidí ve velkých městech zvyšuje ceny nemovitostí v čase a i v souvislosti s neskutečně dlouhými schvalovacími lhůtami pro novou výstavbu. Jo. A to následně vlastně řetězí tu poptávku po bydlení i po pozemcích pro rezidenční výstavbu na okraji i dál od měst, vlastně od velkých měst do levnějších lokalit. Tím se ty ceny udržují aktuálně na stoupající úrovni. A nejenom nemovitostí, samozřejmě už jako domů a bytu, ale i pozemku. Co může moji investici zásadně zhatit? Změna územního plánu ve váš neprospěch, ale to je docela nepravděpodobný. Zhatit jí může výstavba veřejný, dopravní nebo průmyslový stavby v okolí, ale zase to záleží na hromadě okolností. Pokud koupíte pozemek uprostřed původní zástavby, tak je situace úplně jiná a vlastně to riziko mnohem menší, než když si koupíte pozemek na okraji nového developerského projektu, kde je například mnohem větší možnost, že se bude v okolí pokračovat a bude se stavět další etapa. Takže to jsou všechno věci, které to můžou ovlivnit. To je asi všechno. Kdybyste potřebovali nebo chtěli cokoliv doplnit, tak mi dejte vědět, rád napište mi e-mail třeba, rád odpovím. A mějte se moc fajn, co vám daří. Ahoj.